doufám, že to pokud že to není jenom pokusy, ale je tam message pro ty studenty. Snažím se nejenom jí inspirovat, ale jim dávat na jasno, že my na je spoléháme, že mají to v sobě a že i malinký nápad může mít obrovský dopad. Ačkoliv možná přinesou jejich skvělý nápady od generace Y za 10-15 let. Ačkoliv se mnou nereaguje, má velmi zajímavý efekt na můj hlas. Extrémně jedovitý plyn.